Mám tadyhle běží pěkný programek. Ukážeme si, jak tadyhle ten display dostaneme na nějaké HMI. Jako HMI použijeme nejmenší panel Beyer. Je vidět, zatím je tam komunikační chyba, protože není samozřejmě propojené s logem nic. Všechno jde přes internet. Tím pádem je to jednoduché, stačí nám to jedna šňůra, takhle. Tak a už se nám to chytlo pěkně. Už je to vidět. Pár vteřinek čekání a už to spolu komunikuje. Už to vidět. Tamhle bliká velká zelená ledka na panelu. Měli bychom zkusit i nějaké zadání tady. Přes ten dotykový displej třeba 8942. Je to tam. Když už to funguje, tak je to samozřejmě jednoduché.